Čínské akcie padají a o tom bude toto video. Dobrý den, v tomto videu budeme diskutovat situaci na trhu v Hongkongu, co se týče akcí. Budeme diskutovat trhy, budeme diskutovat ekonomiku, budeme diskutovat inteligentní investování do jednotlivých akcí. A to nás jednoduše čeká. Pokud se podíváme na hongkongský index, tak ten je v zásadě na hodnotě z roku 2008, někde kolem 15 000 bodů, což je podobná hodnota jako v říjnu 2022. Ten hongkongský trh je jeden z trhů, které sledují, Sleduji mimo tedy hongkongského indexu také americké akcie, kanadské akcie, západní Evropu, Jižní Ameriku, Austrálii, a to je víceméně. Všechno. To neznamená, že sledují celý trh, ale vlastním nebo sledují společnosti, které sídlí na těchto zmíněných trzích. Hongkong je tedy jedním z těchto trhů, a na úvod je třeba zmínit, že ne všechny společnosti, které jsou obchodovány v Hongkongu, mají sídlo anebo působí v Číně, v kontinentální Číně. Prakticky žádná společnost v Hongkongu nemá sídlo na kontinentální Číně, protože kvůli uspořádání Hongkongu versus kontinentální Čína ty společnosti mají sídlo v Hongkongu, na Kajmanských ostrovech, na Bermudách, na British Virgin Islands, obvykle. A zároveň mohou mít většinu trže pocházející z kontinentální Číny. Ovšem najdeme i takové společnosti, které na kontinentální Číně vůbec nepůsobí. Když se podíváme opět na ten graf hongkongského indexu, tak můžeme vidět, že to, ten aktuální PE poměr je zhruba 10, může to být 8, může to být 9, může to být 11, něco takového, záleží, jestli chceme brát historické zisky nebo očekávané budoucí zisky a tak dále. Pokud se podíváme do Ameriky na index S&P 500, tak tam ten PE poměr svítí 26. Opět záleží, jestli bereme historické zisky anebo očekávané budoucí zisky. Kdyby ten americký trh spadl na stejnou valuaci, jako je ten hongkongský, tak by ta hodnota indexu byla někde ke dv dvěma tisícům, možná by byla 2400, pokud si vezmeme forward earnings, tedy ty očekávané budoucí zisky společností, které jsou v tomto indexu. Tedy velmi zajímavý pokles. A samozřejmě, když něco poklesne o 50%, tak mě to zajímá daleko více než předtím. Jednou ze zmiňovaných akcí je Alibaba, která od roku 2021 klesla na 67 dolarů, nebo hongkongských dolarů podle toho, kde tu akci sledujeme. V zásadě klesla o 77% a ta cena je nejpříznivější za posledních pět let, pokud se podíváme na tuto společnost. Já chci Alibaby nevlastním, protože nejsem komfortní s určitými účetními nesrovnalostmi, které historicky vykazovala. A je tedy pro mě prakticky nemožné tuto společnost analyzovat, protože zůstanu jen u těch povrchních informací, které si každý může přečíst z prezentace pro investory. A je mimo mé schopnosti nějak detailněji tuto společnost analyzovat. Navíc baba používá, pokud to říkám dobře, vie strukturu, tedy Variable Interest entity strukturu, což sebou přináší další problémy, případné problémy, je to další riziko. A patrně je obvykle rozumnější se této korporátní struktuře vyhnout. To opět je to struktura, jak mohou. Zahraniční investoři investovat do čínských společností, které jsou v sektorech, které jsou pod speciálním dohledem čínské vlády, zjednodušeně řečeno. Vraťme se opět k trhu jako takovému. Pokud se podíváme krátkodobě, což možná není tak zajímavé, ale stejně to udělám, tak v době přípravy tohoto videa tento týden se hongkongský trh propadl o zhruba 5%, což je celkem výrazný pokles za 4-5 dnů. A pokud se podíváme na možná technikálie toho trhu, tak co jsem četl na internetu, tak zatím to mimo jiné stojí takzvané callable bull bear contracts, což jsou pálkové sázky na pohyb určitého papíru nebo indexu určitým směrem. A tyto kontrakty obsahují stop loss. Tedy pokud si chci vsadit na růst hongkongského indexu, tak si můžu koupit tady ten CBBC, Callable Bull Bear Contract. Zaplatím méně, než je ta hodnota, na kterou spekuluji, protože je to páková sázka. A zároveň, pokud se ten trh pohne proti mně, ten index se pohne proti mně, tedy bude klesat, tak se může stát, že dosáhne takové hladiny, že já budu nucen ten kontrakt prodat. Broker mi ten kontrakt zlikviduje a uvádí se v tom prospektu, že takto se minimalizuje ztráta pro investory. Ovšem ten problém je stop loss. <laughs> stop loss neznamená, že prodám za určitou cenu. Stop loss znamená, že automaticky prodám při dosažení určité ceny. Já vždycky prodávám za tržní cenu. A pokud je na trhu nedostatek likvidity, jako jsme mohli pozorovat. Tuším, že to bylo ve středu, ve středu ráno našeho času. Nedostatek likvidity, tak bylo hodně těch, kteří prodávali tady ty kontrakty, ale na druhé straně nebyl nikdo, kdo by ta podkladová aktiva ve skutečnosti nakupoval, což vede k dalšímu poklesu ceny toho indexu. A to je pravděpodobně to, co se přihodilo tento týden. Tady opět máme nějaké strukturované produkty, které jsou na páku a které přináší příležitosti. Musím to říct, přináší příležitosti pro sofistikované investory, protože cena mnoha akcí klesá, tedy možná je zajímavá příležitost přikoupit. Přejdeme k tomu makroekonomickému pohledu ohledně Číny, protože ono se toho říká hodně. Například pokud se podívám pouze na obálky The Economist, tak patrně není lepší téma, než kritizovat autoritářskou Čínu. The Economist byl plný za poslední roky toho, co se Číně nepodařilo, a tak dále. Pokud se podíváme na ty opravdu nedávné zprávy, tak Čína za rok 2023 vykázala tzv. nižší než očekávaný růst. Ten růst HDP byl 5,2 což bylo v souladě s tím, co komunistická strana Číny ohlašovala. Ten problém je, jestli to je pravda. A můžeme si odpovědět, pravděpodobně to není pravda. A tedy jak se k tomu můžeme postavit, když z Číny dostáváme data o vývoji ekonomiky, které patrně jsou trochu otržené od reality a my nevíme kolik. Možná nevíme ani na kterou stranu, ale dejme tomu, že jsou nadhodnocená, jak v socialistickém systému bývají. Tedy jak se k tomu můžeme Postavit. A ta moje odpověď je: můžu sledovat vývoj tržeb společností, jejíž účetnictví věřím. Já sleduji několik společností, které mají své operace nebo část svých operací. V Číně je to relativně malá část mého portfolia, pokud jsou to opravdu ty společnosti, které mají operace na kontinentální Číně. A máme ještě další společnosti, které se sice obchodují v Hongkongu, ale například jsou australské anebo. Souvisí s nějakými jinými azijskými regiony. Hongkong je jednoduše to místo, kde se ty akcie obchodují. Tedy může se podívat na vývoj tržeb. Já tuším, doufám, že to říkám dobře, že mám dvě akcie, které jsou prakticky čínské kontinentální společnosti, a ten vývoj tržeb za poslední pololetí, za poslední roky je rostoucí. Tedy aspoň vývoj ekonomiky v těchto odvětvích je příznivý, které sleduji. A to je možná to, jak na to můžeme odpovědět, že se podívám na účetnictví společnosti, u kterých jsem si prakticky jistý, že to účetnictví je správně. A to si opět můžu ověřit, můžu se podívat do, do historie té společnosti, do toho, kdo tu společnost řídí, jak se chová a tak dále. Ta práce se dá udělat. Další problém Číny, restrukturalizace místního rezidenčního nemovitostního trhu, to je ten příběh za poslední už tři roky, v zásadě, který stále probíhá. Ta restrukturalizace patrně ještě pár let probíhat bude. Ten rezidenční nemovitostní sektor byl 25 až 30 HDP, který je opravdu významný problém pro Čínu. Restrukturalizovat tento sektor, snížit patrně objem na tomto trhu, což se dělá patrně obzvláště špatně při. Negativním demografickém vývoji, který Čínu očekává, to je patrně ten největší problém Číny, ten dlouhodobý, kdy populace by měla klesat od teď až do roku 2050 z 1,4 miliardy lidí na 1,3 miliardy lidí. A to je takové selské uvažování. Pravděpodobně to přinese více problémů než užitku. Klesající populace, ovzláště pokud se díváme na rezidenční nemovitostní trh, protože patrně nebude potřeba tolik bytů. A ona, ta imigrace na kontinentální Čínu, není tak velká, že by nahradila pokles populace. Další strach investorů, které, kteří se dívají na čínské akcie, je delistování. Delistování z americké burzy jako riziko. Podle mě to je takové zvláštní riziko, protože já ty akcie obvykle můžu nakopit v Hongkongu a tedy se vyhnu tomu riziku delistování. Samozřejmě pokud americká burza delistuje například Alibabu v americkém trhu, tak poté mohu mít automatické prodeje těch ADR v Americe, což přitíží ceně akcie v Hongkongu. To je, dává smysl, ale z fundamentálního pohledu se prakticky nic nestane, dokud stále můžu držet tu akci v Hongkongu. Jak se tedy k tomu osobně stavím? Tak já dlouhodobě sleduji některé společnosti, které jsou v Hongkongu obchodované, ať už působí na kontinentální, Číně, to je možná menšina, anebo mají své operace v zásadě napříč Asii nebo napříč celým světem. Jsem tedy částečně zainvestovaný, je to relativně limitovaná část mého portfolia, je to významná část, a zároveň není to celé moje portfolio, tak to bych to řekl. A přikupuji, když je cena výhodná, a v posledních dnech, týdnech mnoho cen bylo výhodných a dává mi to daleko větší smysl, než se snažit nakoupit nějakou velkou americkou společnost PE poměrem 25 a věřit tomu, že příjmy porostou o nebo zisky porostou o 25% každý další rok, což bych v zásadě potřeboval, aby pro mě ten PE poměr 25 byl ospravedlnitelný. Je na místě mít nějakou geopolitickou opatrnost, protože pokud bydlíme v České republice nebo na Slovensku, tak jsme součástí aliance se spojenými státy, co se týče toho geopolitického vývoje. A Spojené státy jsou v konfliktu s Čínou, s Ruskem, tedy v těchto regionech je na místě určitá geopolitická opatrnost, případně nějakého konfliktu, investoři ze západních zemí se mohou dostat do problému. Ovšem, jak jsem vzpomněl, spousta těch společností sídlí ve skutečnosti na Kajmanských ostrovech, tedy nesídlí v Číně, což podle mě redukuje ta rizika. Které tito investoři mají. Ale je to něco, co člověk musí zvážit. To investování je těžké v tom, že musíme zvážit spoustu různých věcí, které nejdou jen tak sečíst. Protože my máme geopolitický vývoj, máme makroekonomický vývoj, máme vývoj toho daného sektoru té dané společnosti, do toho máme management té společnosti, finance té dané společnosti. Každá společnost je specifická, tedy ty. Případy jsou idiosynkratické, nemůžeme jen tak kopírovat to, co se dařilo v minulosti. Možná si takhle tvarujeme určitý mentální rámec, ve kterém přemýšlíme, ale každá ta situace je individuální. Tedy je investování těžké v tom dát dohromady všechny tyto věci a udělat nějaký kvalifikovaný odhad, který bude, dejme tomu, dostatečně přesný, abych se ve většině případů trefil. A to v zásadě stačí, abych měl velmi dobrou dlouhodobou návratnost. A možná budu mít období, kdy, se mi, kdy ty výsledky nebudou tak příznivé a poté budu mít období, kdy budou velmi příznivé. A to je jednoduše součást té investiční aktivity. Pokud nedáváte rádi dohromady spoustu neurčitých informací, které nejde jen tak sečítat, pokud milujete dokonalost rozhodování, tak Investování je možná pro vás dobré, protože vás od toho odnaučí. Protože ještě jsem nepotkal investora, který by byl dokonalý ve, svým, ve svých rozhodnutích. Ono je to krásně vidět s tím, jak pracujeme s velkou neurčitostí. A zároveň vždy platí, že čím je ta cena akcie nižší, tím je ta investice atraktivnější. A už je na našem zvážení, pokud si vezmeme tu Alibabu, kterou například nedržím, tak jestli ta cena 67 dolarů je adekvátní těm rizikům, které případně podstupují. A ta odpověď může být ano nebo ne, a ta odpověď je individuální, o tomto investování je. Já už jsem zmínil, jak ten hongkongský trh za ty poslední v zásadě tři roky klesl o 50%, ale ne všechny akcie klesly o 50%. To je právě to, jak v médiích můžeme často vidět, nebo na internetu, tady ten trh klesá, tady ten trh stoupá, americký je předražený a čínský je levný. Ono to tak ve skutečnosti není, protože máme spoustu akcí, které se pohybují opačně. Například China Resources Power. To není žádná skvělá společnost, ale je to společnost, na kterou jsem se v roce 2021 díval, takže si ji pamatuji, tak se můžeme podívat. Ta cena akcie je nějakých plus 50%, protože ta společnost působí na trhu se ze zemním plynem, dodávání plynu domácnostem a zažila pozitivní fundamentální vývoj. Zisky té společnosti výrazně zrostly. V rámci toho sektoru, kde působí, vlas, v rámci těch municipalit, kde a byla to dobrá investice. Já jsem neinvestoval, protože byla to státní společnost, já jsem ji neměl nějak důkladně analyzovanou, takže jsem se držel zpátky. Ale byla to investice, která fungovala za ty poslední tři roky. A nebo First Pacific, který jsem analyzoval a dokonce i koupil minulý rok. Ta cena akcie vzrostla o nějakou třetinu plus dostal jsem dividendu, takže jsem spokojený. Zároveň jsem nespokojený, protože ta cena je taková, že se dívám a úplně se mi nechce přikupovat a říkám si, možná bych měl přikoupit a tak dále. Nicméně analýzu First Specific najdete na mém webu v záložce Portál, tam je přímo odkaz na tu původní analýzu, kterou jsem zveřejnil jako takovou příkladovou analýzu, jak se dívám na jednotlivé společnosti. Závěrem zmíním nedávnou regulaci nebo pokus o nějakou regulaci návrh regulace, to je možná to nejlepší označení návrh regulace, Čínské vlády čínského herního sektoru, tedy to je gaming, online gaming, hry na počítači, hry na mobilu. Čínská vláda přišla s návrhem nějaké regulace a často investoři jsou překvapeni, že Čína přichází z regulací, ale podle mě je celkem adekvátní následující zjednodušení, tedy že ve Spojených státech je inovace a žádná regulace. V Evropě, nebo v Evropské unii, je regulace a nulová inovace. A v Číně je nejprve inovace a pak regulace. Tedy to je to, co budeme moct zažívat pravděpodobně i v budoucnosti. Nejprve inovace a pak regulace, protože čínská vláda pozoruje ten daný sektor a poté se ho snaží nějak omezovat nebo řídit. A samozřejmě na to můžeme mít individuální názor, Ovšem často se stává, že ta regulace celkem dává smysl, protože je to například sektor, kde ta, kde ta regulace předtím zcela chyběla. Dále další úsloví, které jsem slyšel v těch posledních dnech, přišlo mi zajímavé. Potrava pro přemýšlení, srovnání Číny a Japonska. Tak Japonsko je spíše socialistická společnost, na kterou dopadl kapitalismus. Například, pokud se podíváme na těch posledních 30 let, tak Japonci se celkem smířili s tím zhruba jednoprocentním ročním růstem HDP. Já nevím, jestli by Američani byli spokojeni s takovým miniaturním růstem HDP. A o Číně se někdy říká, že je to kapitalistická společnost, na kterou byl uvalený socialismus. Protože pokud se podíváme na ty jednotlivé čínské společnosti, na toho, podnikatelského ducha, tak ten v Číně rozhodně je. Je tam spousta podnikatelů, spousta hodnoty, která se tam tvoří nebo pokouší tvořit a je dána do kontrastu s tím socialistickým nebo autokratickým systémem, což samozřejmě přináší, přináší další rizika a jako investoři to musíme zvážit.